Hej, zdravím všechny, mé jméno je Tomas a já vás vítám u dalšího videa na kanále Tomas Hraje. Ano, je tady další adventura od Telltale Games. Jestli můj kanál sledujete pravidelně, tak určitě víte, kdo to Telltale Games je. Jsou to samozřejmě tvůrci populárních adventur na základě komiksových, filmových a nebo seriálových námětů. Tentokrát už teda v momentální době už to jsou i herní náměty. A jako příklad bychom si mohli uvést, když zabrouzáme trošku do minulosti, tak zní to trošku paradoxně, když nad tím teď tak uvažuju, ale je to návrat do budoucnosti. No a pokud bych měl zabrouzat do takových těch aktuálnějších časů, tak je to právě Walking Dead, Wolf Among Us, no a nebo podle těch herních námětů, dokonce taky Tales from the Borderlands, anebo Minecraft jsem slyšel, že dokonce plánujou, ale to tady teďko nebudeme 100% řešit. No a co se těch seriálů týče, tak je tady právě Game of Thrones. Mám pro vás jednu velice důležitou informaci, sami si můžete všimnout, že hraju s českým překladem. A to vám můžu zaručit, dámy a pánové, že vám tady tu hru můžu jako první v České a Slovenské republice představit právě s českýma titulkama. Díky tomu, že spolupracuju s Tomem, tak mám přístup k jeho beta verzi. No a pokud by tam teda byly nějaký chyby, tak samozřejmě mu je nahlásím, ale já si myslím, že tam žádný chyby nebudou, protože ta čeština už prostě v podstatě je kompletní a dodělávají se jenom nějaký další detaily. Ale rozhodně vás musím informovat o tom, že ta čeština se může ve finální verzi trošku lišit než oproti ty, které uvidíte v tady té sérii, protože samozřejmě pokud tam nějaká ta chybka bude, tak se to bude muset opravit. Nicméně mám z toho obrovskou radost, protože jsem opravdu první, který má ten překlad a může vám ho tady tím prostřednictvím ukázat a celkem se těším na ty vaše reakce a ohlasy na tady tu hru. Stejně tak samozřejmě díky tomu, že se jedná o první díl z tady té série, tak si dáme lajkovací hranici. Já si myslím, že tentokrát bychom ji mohli posunout na 800 lajků, aby se ten zájem opravdu projevil, protože ta série bude hodně dlouhá. Je to samozřejmě znova epizodní hra, tentokrát jich má dokonce 6, takže ta série bude celkem si myslím i dlouhá, takže ten zájem je opravdu potřeba a po překročení hranice 800 lajků budeme pokračovat v celé sérii, už potom bez ohlídnutí na lajky, ale samozřejmě mě by to udělalo obrovskou radost, kdybyste tady tu sérii lajkovali, už jenom kvůli té češtině, protože opravdu je to nějaká exkluzivitka na tady tom kanále a celkově na tom českém YouTube a po případě i tom slovenském, takže opravdu těším se a to hodně. No a teď k samotnému Game of Thrones. Abych se přiznal, tak já vůbec neznám seriál, neznám ty postavy, neznám vůbec, ale vůbec nic ohledně tady toho seriálu. A jsem celkem zvědavý, jak hra bude vypadat a doufám, že v tom nebudu moc lítat, protože pokud to má nějakou návaznost na ten seriál, po případě knižní předlohu, tak by to bylo dost zlý, ale myslím si, že by to nemuselo být zas tak velký problém. Každopádně já si myslím, že se můžeme vrhnout na první epizodu. Ta teda nevím ani jak se jmenuje, ale já určitě věřím tomu, že vývojáři nám to v průběhu hry ukážou stejně tak jako ve všech ostatních hrách od Telltale Games, no a já si myslím, že se na to můžeme v pohodě vrhnout. Pojďme tedy na Game of Thrones. Tato série je závislá na vašich rozhodnutích, příběh se odvíjí dle vašich voleb a herního stylu. No tak tady to je už taková klasická věta od Telltale Games, na kterou jsme právě zvyklí od všech adventur, který mají. Forestři jsou věrnými vazaly rodu Starků již po tisíce let. Rod Forestrů těží železné dříví v nejhlubších zákoutích Vlčího lesa. Sever je rozervan válkami a soupeřstvím rodu, které touží po železném dříví Forestrů. Osud rodu Forestrů je nejistý. O, tak jo, tak to je nějaký základní úvod do hry. Nebo do děje, lépe řečeno. A já už něco... Aha. Jo, pravda, to jsem zapomněl zmínit. Game of Thrones má trošičku jiný grafický styl, oproti tomu komiksovému stylu, který například Wolf Among Us nebo Walking Dead, tak tady to je všechno, nevím jestli oleomalba, ale každopádně je to malba. A musím říct, že to vypadá celkem pěkně takhle v té praxi. Na těch obrázcích to přece jenom moc nevypadalo, ale tadyhle v praxi to je opravdu pěkný. No a teďkon máme teda vzít meč a... já si myslím, že tady to je asi jenom jako... Tak jo. Máme se třít krev, žádný problém. Já si myslím, že Telltale Games nám jenom chtěli ukázat, jak se hra ovládá, ale tak samozřejmě my jakožto hráči Telltale Games Adventure samozřejmě víme, jak se to všechno ovládá. Tak jo, neboď kreten, budu jenom počkej. A proč ne? Jasně. To je pravda. Mlčení je vždy platnou možností. To je nějaká historka. A tak můžeme se zeptat. Captured the Kingslayer. Aye. Well, I'd a hand in it. Aye.
And round his ankle as 10 others took him down. See? What did I tell you? Brought him to his knees. Lord Forrester. Jo, a tohle je Lord, je dobře. Across the battlefield on your face. You're questioning Norrin's honor. I'm questioning Norrin's story. It grows more far-fetched every time he tells it. Get your liege lord some wine. Go on. Dones mu nějaký víno. Jasně, jasně, dobře. Thanks. Budeme hodný tentokrát. Thank you, Garrett. Garrett, tak se jmenujeme. Tak jo. Lord Forrester. To bude... Jo, tak moment, ale když je teda rod Forrestru v ohrožení, tak jako takhle mi to zatím nepřijde, ale uvidíme. No, všichni se baví, to je důležitý. Dej sem pohár. Garrett si dá taky víno, no ne. Dík moc. To Robb Stark, the king in the north. The king in the north. Tomorrow we march on Casterly Rock, and House Forrester has been given the greatest honor to lead the Young Wolf's army and ride as the vanguard. The gods have favored us. Onward to Casterly Rock. Aye. Aye. Death to the Lannisters. Aye. The North remembers. Jo. Forrester nám něco chce. Yes, my lord. I need you to keep an eye out for Roderick. Roderick, to bude pravděpodobně jeho syn. I could not be more proud of the man he's become. On a night like this, men find false courage at the bottom of their cups. I'd rather he were here. Yes, my lord. Dobře. Question. What's to be done with you? No, já budu přece chůva, ne? Takže nic jsem neproved. I've done nothing wrong, my lord. Right or wrong, that is for the gods to decide. You've served House Forrester well for several years now, but I can't expect you to squire forever. Yeah, my jsme Zeman. chci sloužit vašemu ustuchtilému rodu, chci bojovat, nepotřebuji nic. Jenom, já chci žít, pane bože, já chci jenom sloužit, nic jiného. Bude si to pamatovat, přesně tak. Those who had their doubts when your uncle put forth your name as my squire. But you've erased those doubts entirely. It would be an honor to see you riding by Roderick's side in the vanguard tomorrow. Not as a squire, but as the equal of any man who serves House Forrester. It's well deserved, Garrett. Už bylo na čase, nesklamu vás. No, to by bylo dost drzý, takže nesklamu vás bude mnohem lepší odpověď. I promise. Tak, přesně tak. But for now, keep this between us. We're celebrating tonight. I wouldn't want the other squires to feel discouraged. Yes, my lord. Samozřejmě. Now go and find Roderick if you can. I will, my lord. Thank you. No tak jo, takže musíme najít Roderika. Ach jo, já ani nevím, jak má vypadat, sakra. Zemane, dodnes nám víno. Oh, to je krutý. Můžeš mi pomoct? Come on. Udělali si to sám bez problému. No, jo, tak jo. I have been a squire longer than you. So? I outrank you. You should help me. Fetch more wine, scrub my armor, clean my boots. Just my luck to end up with Norrin while you serve the Lord. A ty si prostě moc stěžuješ, vždyť seš prostě služebník, tak sakra dělej práci, ne? Buď rád, že žiješ. I tohle jsou přesně těžký časy. Kdo nemá rád slaninu, zavřít lamu, oba jsme stejní. Zavřít lamu, jo. Just shut your mouth. It's the truth. It's not like I'm making it up. Moc brečíš prostě. At this rate will never be more than this, which is nothing. The lowest of the low. For all I know, we could be squires for life. A tak jako upřímně řečeno, jemu by to asi nevadilo. Ne, povýšili. Počkat, taky se dočkáš. Přeskaň tu. Jo, to bude lepší. Nemáme nikomu říkat, že jsme byli povýšený, takže to by dopadlo hodně blbě. Who my uncle is has nothing to do with it. How much further?
It's right over there. Dvojčata, pevnost rodu Freyů. Ježíš, a to je zas kdo? Take your time. Nikam nespěchej. You lot have drunk your share. Good thing Lord Walder's in a generous mood. Jo, takže Forestři a Freyové teda podle mě zatím asi bydlejí nějak vedle sebe, ale moc se nemusí, nebo minimálně zatím to tak vypadá. O, tam připravil kuší. 100% chystají nějaký atentát na našeho lorda a my jsme to viděli a zachráníme ho. Já tomu věřím. Musíme se vrátit hned, už máme vína dost. Nic, to je dobrý, musíme se vrátit. Oni určitě něco plánujou. Přesně tak, musíme jít. What's wrong with him? Something the matter? Něco se děje? Musíme jít, to je jasný. Varovat lorda! Varovat! Ne, co udělám? Proč jsem to udělal? Já jsem ho chtěl zachránit. Bože, já jsem debil. Ne. Doháje, to jsem nechtěl. No ale je to jasný. Ojejejej, doprava. Tak, vyplnilo se to, co jsem myslel, ale já jsem, doháje, doleva, doleva. Já jsem chtěl zachránit nejdřív jeho, ale ne, bože. Mně vůbec nenapadlo, že vlastně Lord není on. Pytle. Rodrik, to je Rodrik. To je syn Lorda, dobře. Toho by Lord asi nechtěl mít mrtvýho. No ale, dobře, řekněme. Jejejejejejejej. Tady se určitě budeme muset klikat na kvačko. Jestli to je podle... Telltale. No tak. Jo, tamhle, tamhle. Klikni a drž tlačítko myši, poté táhni. Jo, doleva, tak, skvělý. Tak tady se kvačko neklikalo prozatím. Tak, to nebyl doufám Rodrik, ne? Ne, nebyl. Připravit, oh! Moment, tak o to se postaráme. Střelte tam toho, nahoru. Tak, výborně, výborně. A jo, teď ho srazíme. Ty je skvělý. Oh. Výborně. Tak, máme tady pomoc. Dobrý, a už se konečně aspoň můžeme ubránit sami. Tak to je smolář. Dolu. A já jsem to asi nestih. Ale jo, stih. Tak jo, jo, doplaste do bezpečí, fajn. Tak pojďme, plasme se. To musíme dát. Jo, a teď je to tady, kvečko, pozor na to, jasně. Telltale nesklamalo, a ečko, tak. Tak tady je Rodrik. A doleva. A dolů, pozor. A večko. Tak, výborně. Ajajajajaj. A zas kvečko. Ty vole, tohle nehodně sežka. No tak. Kurde drát. Dobrý. Jo, ale tohle je možná větší problém. Doleva. Tak, doprava. Jo, my se teď musíme určitě vyšmíknout. Dobrý. Jo, a ještě ho kopneme, aby ho... A hele. No, výborně. Tady je takový, jak chce, že já to ani nestihám všechno komentovat, tyve. Ajajajajaj, Rodriku! Ne, to snad ne. Víc jsme se o ně měli postarat. Bože. A tady je Lord, dobrý. Tak ten se o to postará, tyve, to je meč. A to jsme ho zrovna předtím vyčistili. Našel jsem Rodrika, ale nedopadlo to s ním dobře. Speak up, Garrett. Did you see him or not? The Freys. They slaughtered him, my lord. To nedopadne dobře. My jsme se o něj měli postarat a ten na nás 100% teď nebude moc milej. You didn't leave him, did you? What happened to him? Ne. Neopustil jsem ho. Musel jsem ho opustit, neopustil jsem ho. I didn't leave him. I couldn't save him. Tak jo, aspoň si myslí, že jsme ho chtěli zachránit. To jsem fakt udělal blbě, hrozně blbě. To byla chyba, no. Jo, musíme si promáč, protože teď tady bude hodně velký boj.
Ty vole, no tak, sice jsme Zemanem, ale určitě to dokážem. Kdo nás zachránil? Lord? Je dobrý, tak jo, není na nás osraný, skvělý. Děkujeme. Ty vole, který sráč zas? Walder Frey. Tak jo, Walder Frey bude stoprocentně vůdce rodu Freyu, to je jasný. Ale ne. No tak. Nesmíme se zastavovat, co budeme dělat teď? Nesmíme se zastavit. Nikdy bych to nezvládnul, ale no tak. Ježíš Maria, on je zraněný, ale víc než jsem si myslel. Tam kam patří. No jo, tak co se dá dělat, musíme to vzít. Oni nás zradili, no, to je jasný. Já vás tady nenechám. Ne, pane, musíte jít s náma. No, bude si to pamatovat, ale čemu to je, když za chvilku asi umře, že jo? No, už ho objevěj. Řekni stričkovi, že severní haj nesmí být nikdy ztracen. Nikomu jinému to neříkej. Přísahám stričkovi severní haj. Dobře, budeme přísahat. Nevíme sice, kdo je stříček ani co je to severní haj, ale to objevíme. Dá se mu své slovo. Fajn. Zabijte ty skurvený forestry. No, jasně. No, lord. Zatím se brání. Tak, dobře. Fajn. No tak zdrhej, jo, Geralte, musíme jít. Lord je už mrtvej stejně. Tak a to by bylo všechno pro první díl ze hry Game of Thrones. Já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, nezapomeňte ho ohodnotit lajkem či odběrem, ale to je jenom na vás. A ještě jednou připomínám, že po překročení hranice 800 lajků budeme pokračovat v celé sérii bez ohlídnutí se na další lajky. Prozatím se teda s vámi musím rozloučit a doufám, že Game of Thrones bude mít velkou úspěšnost. Mějte se krásně a u dalšího dílu, pokud toto bude zájem. Adios!